Co je to s vámi? Byl jste tak galantní. Spěchám, madam, spěchám. Byl jsem, hodoval jsem, hezké holky miloval jsem. Nechoďte na slunce, příteli. Máte slabý nervy. Můžeš mi to vysvětlit, Magdě? Můžeš ty mi vysvětlit, co to bylo za slečnu nad střídačkou? Nezapomínej, že ten hokej vysílala televize. Prosím tě, já ji vůbec neznám. To... Já ji s tebou viděla už po třetí. Prosím vás, pane architekte, nezlobte se, Karel je prchlý. Proč jste to udělala? Aby žárlil. Jsem prchlý, pane architekte. Zdravím tě, Davídek.